Vás zdravím u dalšího videa u hry Mini Empire. Když tak název této hry budete mít jako prostě v názvu videa. A když tak byste mi mohli napsat když tak do komentářů třeba co byste si mohli zahrát zítra, prostě příště. Byste mi mohli napsat. A polovina z vás, co kouká na moje videa, tak nemá odběr. Takže prostě běžte dolů, klikněte na odběr, na like a velice mě tím podpoříte. A já to nebudu okecávat a jdeme na to. Chvilku se nám to bude načítat, jestli jako se přijmou nějaký hráči. Takže budeme čekat. No a už jako přijmuli to, takže pokusíme se dát nemíň tři hry, aspoň jednu vyhrát. A když se nám to nepodaří, tak to nevadí. Když tak kdybyste nevěděli, co je to za hru, tak se prostě spavneme. Musíme si vybudovat armádu, prostě jako vybudovat armádu, získat peníze, postavíte si mining, prostě různý, co vám budou těžit peníze a takhle to vlastně funguje a potom můžete buď bojovat jako prostě proti hráčům, a nebo můžete si skladovat prostě ty vaše prostě jako vojáky a čekat, než na vás někdo zaútočí. Vy mu zničíte všechny vojáky a potom můžete zaútočit vy na něj. No a my jsme tady. Já si postavím tady farmu, ale nejdřív musím zjistit, kam ji můžu položit. A to nevypadá, jako, že to máme úplně blízko. A to postavím takhle jsem do toho tmavého biomu. Hop. Ne, to nechci. Já se zpátky přiblížím, až ne tolik. Postavím si tady další, co nejvíc těch, jako prostě, co to budu stavět a prostě teď budu čekat, než se mi naspavnou všechny, až se mi všechny naspavnou, tak to vám pošlu jako postavit tu farmu. A potom tady máme oil pump, gold miner a oil rich. A oil rich je prostě ropná plošina. Už mám tady všechny, tak já si také naklikám. Dneska budu hrát takové jako stažení prostě, že nebudu útočit, protože když jsem to hrál s kamarádem, tak my jsme hned zaútočili na ně a nešlo to úplně podle plánu, takže jsme prostě prohráli. Jeden hráč nás tady rozdrtil. Prostě jako, že nás prostě porazil jeden jediný hráč a měl toho méně než my, jako dohromady. A prostě nás porazil, protože jsme poslali všechno najednou a on tam měl dobrou obranu. A to je taky tím, že hodně šetřil peníze a prostě měl hodně velkou obranu. A tady počkám, než se mi vydělají peníze. Až se našetřím na ten oil pump, tak to tady tu farmu. A postavím tam to oil pump. To, co už jak vlastně jakoby můžu udělat, no. Dostrojím. Nechám tam postavit. Tady ty jsem poslal sem. Tak ty pošlu tam. A my jsem za chvilku přijdou. Teď budu šetřit na prostě jako na vojáky, aby jsem to mohl postavit, tak mám tady i miny, všechno možný. Ale to zatím ještě stavit nebudu, protože zatím, jak tak koukám, tak můj prostě kolega, s kterým nejsme jako to v týmu, tak se zrovna odpojil a za chvilku mu to tady buchne, takže prostě no, takže prostě budu sám na všechny.
ale bude to o dost těžší jako. Takže já stejně našetřím na, já už to vlastně můžu postavit, tak já to jsem takhle položil, oni to postaví a půjdu si vytvářet rovnou všechno, jako vojáky. Tady máme potom prostě, že to postavím sem k vodě a potom si můžu vytvářet ponorky, lodě a stavební loď na tu oil, jako prostě na ropnou plošinu. A tady z toho by se mohlo udělat tak 15 třeba minutový video, možná 20. A když tak se omlouvám, že to nebude sestříhaný, protože tím ještě nemám editora. Když tak, kdybyste pro mě někdo chtěl pracovat, tak mi napište do komentářů. Už mám tady tu druhou oil pumpu, jako prostě těžič ropy. Takže tam postavím, já mu to přijmu, aby jsme byli kamarádi. A prostě teď budu čekat na vydělání peněz trochu. A zatím se kouknu, jak jsou na tom spoluhráči, teda spoluhráči. No a zatím kouknu, jak je na tom můj spoluhráč. No tak ten je na tom o dost dobře, protože jsem mu to přijmul. Takže budeme jako v týmu, že na sebe nebudeme útočit, ale můžeme prostě spolu útočit na jednoho týpka. Tak bychom si potom v dalším videu, co natočím, mohli by zahrát Rivals. Já tady postavím prostě na tu vodu. A tady tomu týpkovi už to bouchlo všechno, no. To jste jako viděli, jak se zatřesala ta obrazovka, takže prostě jste viděli, jak se vám to teda, no, jste viděli, jak se vám zatřesala obrazovka. Já ho pošlu sem, já tam ještě zapomněla na jednoho. Co dělám? Dobrý, teď ještě sem všechny pošlu. Začnu si stavit pár vojáků. Ty raketomety, ty vojáci s tím raketometem, tak ty jsou snad ty nejhorší, co jako to je můžete spavnout. A nejlepší jsou ty gunner a shotguna. Ty jsou tady nejlepší. Protože mají hodně hápek. A potom si můžeme samozřejmě našetřit na tanky, který stojí 7600. Je to nějakých coinech prostě. Už se mi tady vytváří vojáci, no. A teď postavím domečky za 4000, ale to ještě nemám. Takže to chvilku bude trvat. Mám první domeček, tak ten postavím takhle sám. A omlouvám se, že jsem nenatáčel tak dlouho. Já jsem vlastně mohl i spavnout, jako vlastně ještě nemůžu, no. A tady v tom, tak to jsou nejlepší ponorky, protože mají hodně hápek. Ale nedostřelí třeba tady na tu základnu hlavní, kterou když je zničí, jako prostě se zničí, tak prostě jste skončili. A to je prostě, to musíte hodně dobře bránit, jinak jste úplně skončili. A tady postavím další baráček. A začnu šetřit prostě na ty tanky. Vehicle Factory. A tady vidíte, na čem všechno hrajeme. Já třeba hraju jako prostě na telefonu. A mám tady jeden z těch nejlepších internetů. Samozřejmě ten můj teammate tak má mnohem lepší internet. Ale to nevadí. Už se na mě kouká. Já teď zatím budu šetřit na
prostě tady jsou nějaké vykřičníky, to nevadí. A k nějakému tomu mostu, co mám tady u sebe. Tak já mám naštěstí tady jenom jeden most. A ten směřuje na červený, na zelený. A ty zelený mají tady vůbec nějakou základnu? Jo, tady. No tak ty zelený jsou strašně rozšířený, no. Protože jako, když se takhle kouknu, tak ty zelený jsou prostě úplně všude. Takže to bude nejtěžší soupeř tady. Dneska budeme hrát jako prostě takticky, že nebudeme hned útočit. Ale jako mohli bychom na někoho zkusit zaútočit. Když to postavíme tohle, oni to půjdou stavět a potom se spavneme ty tanky. A ty raketové vozidla tak jsou taky ty nejhorší a jenom ty samotné tanky tak jsou tady ty nejlepší, že vydrží hodně. To myšel, ale já to nemůžu vyslovit, nemůžu mluvit. Už tady hráme 10 minut tady tu hru. A jsme tady poslední 4. Trošku divný. No, občas to stává, že třeba zůstaneme třeba z 8 hráčů, co jsem tady jednou hrál. Jednou se mi povedlo, že jsem měl i tady 10 hráčů bylo a zůstali jsme jenom 1v1. Však kdybyste si někdo se mnou chtěli zahrát 1v1 třeba v Rivals, jako ve hře Rivals, tak mi napište do komentářů a já si klidně s vámi zahraju. Tak tady ten týpek. To úplně nevím, co tady staví, ale OK. Ale je tam hodně obklíčený, to je divný. Celá dost obklíčený je tam. Já si spavnu jednoho tanka, protože ten je tady z té hry úplně nejlepší. A prostě je to prostě ten nejlepší tank ze hry. A potom můžeme jít zkusit zaútočit na fialovýho. Protože tam vypadá, že nemá, úplně tady z té strany nemá skoro žádnou obranu. Jak jsem koukal, no, takže my jsme si mohli vybudovat dobrou armádu a prostě ten tank má hodně životu, to vidíte. Má 2000 HP. A tady ty vojáci mají 300. A ty s těma raketometama, tak ty mají jenom 200. Ne, kam jede? Kam jede? Tam nemá jet. Nevadí, co se stává. Tady někdo psal do chatu. A z toho, která napsal. Teď máme na druhého tanka. Tak se vytvoříme. A teď zatím poklikám všechny vojáky. A můžeme jít zkusit zaútočit na tu fialovou. Jenom počkám, než jsem ještě vytvoří tam poslední tank. A můžeme jít zkusit zaútočit. No. Zatím ať jedou takhle sám. A potom je pošleme přímo tam, aby byli všichni na jednom místě, no. Protože je prostě nejlepší, když všichni budou na jednom místě. A teď chvilku počkám, než jako prostě tam dojedou a až tam dojedou, tak je pošlu na tu fialovou. A tak koukám, tak zelená, tak ta už je hodně rozšířená, no. Takže zelená, ta nás úplně zničí všechny možná. A tak je teammate s tím fialovým, no, takže se může stát, že my zaútočíme na tu fialovou a oni zaútočí na nás. Ale to když tak nevadí.
No a teď je pošlu takhle sem. A on už tady staví obranu. A to se mu nepovede, protože my tady budeme dřív. No. A když tak, kdybyste se báli, že se vytlačí, tak se nevytlačí, protože to je tak udělaný. A už tady vyděláváme docela hodně. A já je pošlu přímo... Kde má tu základnu hlavní? Ne. Jo, takže on to má tady. Tak já to pošlu tam. A zničíme mu pár domečků, no. Maximálně domečku tady můžete mít 4. A on jich má víc, protože už je mnohem lepší, on to má všechno vyupgradeovaný. A už mu to trochu ničíme. On trochu se mi to seká, ale že vám to nebude vadit, ne. Už se to odseklo. A my to možná úplně zničíme. Tak ještě zaútočíme jedním útokem, no. A zaútočíme jedním útokem ještě, tak... No prostě, tady mám základnu. Když zaútočíme jedním útokem a naspavnuju co nejvíc tanků. A zaútočíme na něj. Ještě pár vojáků. Protože to je docela dobrý, jako prostě. Tady ty... Zase počkám než to. No tak on už tady má armádu nastavenou. A tomu prostě zničíme. Protože jsme docela dobrý. Ale může se sem přijet ta zelená, no. To je to největší nebezpečí. Takže s tím postavím ještě jeden domeček, aby jsme měli dostatek jako místa. Takže já se tady poklikám. Takže ještě jeden. A pošleme k tomu mostu. Prostě je pošleme. Oni se tam jako postupně, myslím, že měli seřadit. A vlastně už jdou tam, no, k tomu mostu. Ale ta žlutá, ta asi taky na ní útočí zrovna. Jo, a asi ho možná spíš nedáme, no. Že má tady hodně toho. Tak já rovnou pošlu takhle sem. Ne, jsem to udělal. Jo, dobrý. No, už jim to ničíme. Pokusíme se aspoň dostat jenom jednu základnu a možná tady to ukončím už. A potom mě tady to nedáme, no. To nedáme, no.
Tak to nevadí. Já se už odpojím a už se s váma rozloučím. Tak čus.